Ahoj, zlatíčko. Dnešní příběh bude o tom, jak Runcej pomáhal kovat studené železo. Jednou Runcej zkoušel kohoutek u pistole, jestli správně uhodí. A vidí, že je povolený nejtek. Ten nejtek byl z třikrát přepouštěného železa, a svedl by s ním něco jen kovář. Runcej poslal napřed cipíska, aby si kovář všechno pořádně připravil a přišel chvíli po něm. Na takový nejtek musí být tři, řekl kovář Štance. Cipísek bude tahat u měchů a ty, Runcej, si přidržíš kovadlinu, aby se nepřevrhla. Já ohřeju nejtek a uhodím do toho oběma rukama. Štancl přihrábl uhlí na výheň, aby dala lepší žár. A cipísek začal fofrovat směchy. Když byl nejtek červený jako malina a jen ho přisadit a uhodit, zabral cipísek do měchů napříč a fouklo to stranou. Z komína vyletěl věneček sazí a nese se krinku. Tou dobou seděla jí čínská kněžna na zlaté židli a kolem ní obcházeli tři komorné. Míjou ji po ránu holubým mlíkem a mažou mastí z papouščího sádla, aby byla krásná. Udělali jí točenou frizuru a nakonec jí poprášili mletým alabastrem. Když to bylo, cinkla kněžna zvonkem, aby přišel kníže pán. O la la, kněžno, jak jste dnes celá pěkná, povídá kníže pán. A v tom přiletí otevřenými okny věneček sazí a sesypal se kněžně do frizury. V tu chvíli přešla všecka krása. Kněžna tam sedí, jako posypaná rozdrobeným makovcem. Kníže pán vykoukl z okna a povídá. Přiletělo to od kovárny. Sofort zapřáhněte a já si tam dojedu. Kováři z Štanclovi se zrovna povedlo usadit první rovnou ránu na nejtek, když se do kovárny přihnal kníže pán. Přišel pěšky, ani nečekal na kočár. Čím mám posloužit? Ptá se kovář. Kníže pán střelil očima křížem krážem po kovárně a všiml si, že tam stojí taky Runcajs a cipísek. Tomu jen přidalo na zlosti. Seká rukou, jen mu lítá krajka u rukávu. Jestli si ty kováři myslíš, že mi budeš házet sazemi po kněžně, zlost přirazila v kníže pánovi vrátka a už z něho nejde ani slovo, jen malinovatí. Runcajs přistrčil kníže pánovi druhou kovadlinu, aby se opřel. A cipísek ho trochu ofoukl z měchu. Kovář Štancl se jen pootočil od práce. Já saze neházel, to komín. Chce na nejtek uhodit po druhé, ale v tom v kníže pánovi povolilo. Komín, říkáš? Tak se ten komín rovnou zboří a rozebere na cihly. A výheň nepotáhne, vylekal se Štancl. Bez komína přijde kovárna vniveč. A bude pokoj odsazí, usekl kníže pán jako dlátkem. Otočil se na kramfleku a dupe z kovárny. Jenže dveře jsou plné Runcajse
a tu menší skulinku hradící písek. Kníže pán se zarazil v kroku a honem opatrně utrousí přes rameno. Aby si skováři nemohl stěžovat, já ti ten komín vrátím na střechu. Když mi v kovárně bez komína ukováš podkovu. Podkovu ze studeného železa? Křikl Štancl a třetí ranou málem skřivil nejtek u Rumcajsovy pistole. Všecko se ještě uvidí, povídá Rumcajs. Stalo se, jak kníže pán naporučil. Ze střechy zhodili komín a kovárna byla k ničemu. Štanclovi to už mátlo hlavu. Chodí kolem kovadliny a rozhazuje rukama. Ohřej železo bez ohně. Jenže už pozítří tam byli Rumcajs s Cipískem znova. Přivedli sebou chlapíka a ten jakoby byl celý z přepalované hlíny. Chlapík neřekl ani slovo a postavil se do kouta za výhní. Co je to za divousa? Diví se kovář Štanca. Rumcajs, jako by se kovář ani nezeptal, povídá. Když jsme před chvílí šli kolem zámku, dal jsem polokaji Frickovi knížepánovi vzkázat, že mu dnes ukováš tu podkovu. A od zámku zahrčela kola a knížepán stojí ve dveřích. Tak jsem moc zvědav na to kování bez ohně, povídá a dívá se k nebi dírou, co zbyla po komínu. Štancl se jen motá po kovárně jako přes polní porinku a pořád neví, co a jak. Až mu Rumcajs hodil přes ramena koženou zástěru, do ruky mu dal kladivo a přistrčil kováře ke kovadlině. Kníže pán pořád do toho. To jsem najgýrik, jak se tu bude kovat. Rumcajs jako by to neslyšel. Vzal do kleští kus rovného železa a podal kleště Cipískovi. Cipísek se s nimi přitočil do kouta za výhní. Tam stojí ten, co je jako z přepalované hlíny. Cipísek mu strčil studené železo do dlaně. A víc už nic. Jen mu dal podržet železo v dlaní a pak s ním rovnou na kovadlinu. Bij, povídá Štanclovi Rumcajs. Kovář uhodil a diví se. Želízko železný, vždyť ono se mi pod kladivem táhne jako med. A rána a byla z toho podkova. Tuhle je, pane kníže. Kníže pán nad tím vrtěl hlavou až domů. Když o tom říkal kněžně, vrtěla hlavou taky, až z ní alabastrový prášek prejskal na všechny strany. Tou dobou se Rumcajs a Cipísek na kraji lesa loučili s Řáholeckým ohniváčem. Děkuju za službu, ale ruku ti nepodám, povídá Rumcajs. Ať tak, nebo tak, nemám jí ze železa. Dobrou noc a hezké sny.